Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Darkest Dungeon. Je to třetí video dohromady, první byl stream, to bylo takové oťukávání, seznamování se hrou a teďka minulé video bylo trošku tragické z pohledu našich hrdinů, kteří dostali těžce na frak a dostal jsem i na frak já. Ta hra není úplně jednoduchá a bude chtít si ji trošku osvojit, trošku se ji naučit, trošku se v ní zorientovat a pak to třeba možná nějak půjde. Takže začínáme zcela kompletně nový, řekněme, let's play, novou sérii. A máme tady teda dva naše základní hrdiny, se kterými jsem si prošel znovu tutoriál, respektive ten tutoriál znova jede od začátku. Nevím úplně, jestli se dá nějak vypnout, jestli je možné, aby se to nenabízelo, když začneme novou hru vždycky, těžko říct, ale teďka teda budeme muset naverbovat tady ty dva nové hrdiny, protože potřebujeme čtyři. Tohle je teda zatím všechno, co můžeme dělat. A mecca of madness and morbidity. Your work begins. Tak. Dá se na ně kliknout nějak, aby to bylo rychlejší? Nedá, musíme takhle přehazovat asi. Ne, dá se takhle klikat. Dobře, ono to bude od začátku asi do konce. Super. Takže jediný, co máme, je tohle. Tohle to je asi Darkest level 6. Level 1 Apprentice. I can't, I won't. Jak tam nechce. Tak, vybereme si provision. Measured now in gold, later in blood. 8 jídla a 4 louče. Kde jsou tady? 5, dobře. 5 a 10 dáme. Dáme si toho víc. A je to dobré, jestli to aspoň zopakuji, abych věděl do příště. Úplně jsem tam nepobral, ono bych se taky mohl podívat na to video, co jsem točil, na ten stream, že jo, ten záznam, ale to je moc práce, já si to radši zahraju znova. Na to odstresování, protože oni jak získávají ten stres, tak je potřeba je nějakým způsobem odreagovat ty hrdiny. A to se děje v té taverně, v tom opatství, ale každý chce někam jinam. Tak nevím, jestli třeba v té taverně, kde máte na výběr bordel, gamblerství nebo hazard nějaký a chlastání, jestli prostě hrdina, který může jít do taverny, by chtěl, a už je v depresi, by chtěl radši třeba do taverny, nebo by chtěl radši by chtěl radši chlastat, nebo by chtěl radši hrát. Počkej. No proto, tak. Máme louč. První místnost byla docela easy, ale to je asi kvůli tomu, že nás ta hra chce šetřit ze začátku. A teďka to na nás hnedka vybalí. Dva kostlivci. Jasně. Začneme od těch posledních. Možná to bude lepší. Protože ano, těla jsem pochopil, těla si pamatuji. Protože oni zanechávají ty těla a přes ně se pak těžko dostáváte. Oh, lopata, onyx a emerald. Super. Jdeme dál. To je všechno? To je všechno. Jdeme sem. Scouting. Oh, nějaká překážka. Past. Jak to, že teďka mě to dá scouting a předtím mě to scouting nedalo? Nevím. Hlavně minule jsme měli strašnou smůlu na to, že jsme že se blbec kliknul na na ten pitomej oltář, kde nás chytla ta potvora s těma chapadlama úplně do nějaký temný nicoty a
Ach jo. Tak, je tady, no a navíc tam byla úplná tma, že jo, takže my jsme neměli šanci. Musíme zapálit zase ty svíce. Ve svíce, tu louči. Ještě jednou. Tak. Nezískáváme stres. Nezískáváme stres a hnedka dostane stres, ty bláho. Ježíši Maria. Wow. Dokáže... Ne, proč mi to přesunulo? Sakra. Za 7. What the hell? Dobře, teď hraje tenhle Yoda. Tímhle Yodou zabijeme tohle Yodu a tímhle Yodou zabijeme ne, scatter, tohle pistol shot. Tuhle mstu. Tak, super, máme jídlo nějaký. Ty se posuneš dopředu a ty se posuneš takhle, ať jsme zase seřazený hezky. A jdeme dál. Tak, možná louči, tak, budem to udržovat naplno. Ono je asi, jde o to spíš tam najít nějaký Room Battle with Treasure. Kurio. Nevím, co je to Kurio. Kurio byl nějaký šmejt, určitě něco podobného, co vyvolá zase nějakou potvoru. Whistles. Treasure. On to krade! Reinolde, ty zlodějská... Mimochodem, hrdinové jdou přejmenovat, takže pokud by měl někdo zájem se stát neohroženým hrdinou ve světě Darkest Dungeon, tak nechť napíše do komentářů. A stane se tak. Ovšem nezaručuju vám, že přežijete. Haha, to vám rozhodně nezaručuju. Jupičkej, já můžu na druhýho. Tak jdeme na kostlivce. Wow, minul, sakra. Dáme scattershot, zasáhne všechny tři, zaslušně, pěkně. Dáme na tu poslední. Tak. A Reinalde. Stunning blow. Smite. Tak, super. No, zabili. Wow, to dostal pěknou teda depku z toho. A výborně, aspoň se vyhnul. To by měl zabít i tuhle. Má 4 HPčka. Jo, výborně, akorát, super. A Reinald ho dorazí za 10. Krásně, ono tak ze začátku to bude asi easy, že jo. Truhla. Snad nebude, je tam past, výborně, takže my nemůžeme mimo boj, nemůžeme healovat, to je hrůz. Hele, najíš se aspoň, co? No, ono mě to za chvilku stejně řekne, ať se všichni najedí, takže... se pak nají všichni společně. I bleed. No, já vím, že krvácíš, jak dlouho ještě? Ještě 2 kola, sakra. To je... Tak, potřebuješ no už, ježíš past, to je typ hry, kde všechno se může zdát být úplně v pohodě a pak to je všechno naprosto, ale úplně do, víte kam. Ale tady máme 4 jídla navíc, no tak se najíš. Trošku se vyléčíš. Ta, jak se jmenuje? Mereskot tě vyléčí pak. Já musím všechno prozkoumat. Třeba ne, tak půjdem sem. Co pak tam máme?
10 jídla, 150 zlatáků. Wow. Napapej se. Ty se taky napapej. Ty se taky napapej. A ty se taky napapej. Narazíme na někoho v téhle místnosti? Už to zase začíná být. Tohle to je prostě nesmysl. Co to je za blbost v té hře? Já jsem všechny teďka nakrmil. A ta hra mi říká, že jsou hladoví a že potřebují najíst. Co to je za kravinu? Poslední louči. Poslední louče. Without tools of iron, you must rely on flesh. What the? Teď jsem použil lopatu. Wow. Tak to je. A teď jsme úplně totálně v depresi. Nemáme žádnou louč, nic. Já tu hru nestáším, já ji hrát nebudu. Nebudu. Nebudu to hrát a nebudu. Ne. Fuck. Ta hra mě prostě totálně dokáže úplně. Já se vsadím, že oni vám ze začátku schválně řekli, abyste si vzali jenom 5 loučí, tyjo. Nebo 4 loučí, jo. Já jsem si vzal ještě schválně 5 a stejně to bylo málo. Kritický zásah, skvělý, hele, trošku je to odreagovalo. A za 8, to hell. No, další bude útočit ona, ne? To znamená, tohle bude moc zasáhnout. Že jo? Takže já zautočím na tohle prvního. Ne, what the fuck, ona deptá ostatní. Jaj. Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Otevřeme si ještě truhlu, která snad tam bude plná pastí. Super. Tak. Complete quest. Už do té poslední místnosti nejdu, protože normálně. ...3180. Jsme nazbírali docela dost věcí. Jenže oni dostanou. Pozitivní a negativní, tak co dostal? Fear of mankind, strach z lidstva, no to je hezký. Plus 15% stress damage proti lidem a minus 10% to bude asi accuracy? Asi jo, možná, nevím. Proti lidem. A tohle je plus 20 scouting chance in range, to je taky k ničemu. A taky pozitivní, negativní quirk, negative compu, surface intense, need to trpí intenzivní potřebou dělat specifické akce, jako a plus 15% rezistence vůči znehybnění. Cove tactician. Plus 15% damage v jeskyni.
No. Ty bláho, to mě zase hnulo žlučí. Za čas se z některé negativní kvrky uzamknou a stanou se vážnými. Vážné negativní kvrky, nebo jako řekněme vlastnosti, stojí o mnoho více na odstranění v sanatoriu. Máme jakože nějaký úkoly, kterých je teda neskutečně množství, většinou porazit nějaký asi bose. Dobře. Tak, máme tady opatství. Ale koho tady můžeme najmout? Můžeme najmout dva lidi, no. Což mě štve, protože na partu potřebujete 4, že? Na partu potřebujete 4. Jenže teďka ty mý 4 jsou tak v depresi. Minimálně dva z nich určitě, že nikam nepůjdou. Tyhle ty dva by teoreticky mohly jít, no. Jenže já můžu najmout jenom dva, což je na prd. Co je, ona je affliction abusive, no, tak The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Tak, to jsem se na tohle jsem se chtěl hlavně podívat. Co, který hrdiny kam dávat? Takže hrdinové uvolnění stres pomocí aktivit v taverně, jako v hospodě nebo v opatství. A každá aktivita má odlišné vedlejší efekty. Aha, super, tak to je bomba. Experimentuj, aby si našel ty nejlepší aktivity pro každého hrdinu, což se odvíjí od jejich vlastností. Tak podle těch quirků se to určuje v podstatě. To je uzamkne v té aktivitě na další týden. Budeš muset vzít jiného hrdinu na quest. Jo. Takže počkej, podíváme se na ní. Ona je Mankind Hater. To vidí ty všichni restáši lístvo. Slugger, Cove Tactician, Nocturnal. Noční. -2 speed. Má -2 rychlost, jestliže je ta louče nad 75, tak to je bomba. Ale tady z toho tak nějak nevyplývá, co je pro ní asi ideální, tak jí dáme na to asi nejlevnější, což je meditace. Tak, medituj, holka. Reinalde, ty se budeš asi modlit, co? Ty nějaké pocit, že jsi... Váleční světla, ten zase dělá plus 10% damage, pokud je loučen nad 75. Nemá stres penalty, postih stresu, když chodí po spátku, což je? God fearing. In town will only pray. Aha, ve městě se bude pouze modlit. Dobře. Takže ty se musíš modlit. Jsem tvůj služebník. No a tyhle ty dva bohužel musíme asi nechat tak, jak jsou. Ty by šli sem, že jo. No, jeden sem a druhej sem. No jenže problém je, že co pak budu dělat, že jo? Protože pak tady mám jenom dva hrdiny. Jo. Zkontroluji ho až po dalším questu. No tak to je skvělý. Gibbard, to je nějaký fakt těžký válečník. Bounty Hunter, ok, lovec odměn. Unquiet Mind. Nemedituje, pokud je ve městě. A ty seš Reveres, Tuckered Out. -10% damage, pokud má pod 50% HP, aha. Grave Robber. Vykradač hrobu a Blight Resist plus 10%. No, to má nějaké, jaký máte pozice lidi? 2, 3, to máme pěkně blbou partu. I když ty čeče, hele, já myslím, že preferuješ jedničku, ne? Docela dost. Tohle můžeš být na jedničce, na jedničce, na jedničce.
taky na jedničce. Who can slice? Please not again. No. Já myslím, že ty půjdeš na jedničku, chlape. A Reverse bude... To jsou jo, oni mají takhle, jasně, oni... Tohle to jsou uzamknutý schopnosti nějaký, jak je odemknu, ale... Já si totiž můžu vybrat, že jo? Jasně, já si můžu takhle vybrat... Protože on má celkem, nebo on má celkem 7 schopností. A já si můžu vybrat, který budu chtít používat. Případně až odemknu. 4, že jo, můžu mít. Camping skills. Jak se používají camping skills? To bude muset na to taky přijít, jak se používají camping skills. Protože on může odstranit krvácení a to blight. To je v podstatě jako krvácení. No. Flashbang accuracy. A tahle používá tyhle vlastnosti a... Ono je lepší na nějaký... tohle je první, druhá pozice. Tohle to je druhá, tohle to je zase třetí, čtvrtá a tohle to je jakákoliv. Takže klidně druhou pozici. Druhou nebo třetí pozici musí být. Ten bude první. A tenhle ten bude... Tenhle ten bude určitě druhý, si myslím. Necháme ho druhýho. A tohle dáme teda třetího. By byl čtvrtý, ale ten plague granát je až na to. To vyřešíme ale příště, jak tak koukám, protože už se nachýlil čas k ukončení epizody. Já tady rozjímám, koho pošlu na úkol, ale už na to není čas, takže... Darkest Dungeon. Novej let's play, nová série, novej run a hnedka první. A první dungeon jsme dostali pak ke konci zase těžce na zadek, takže to bude zajímavý. Já vám teda zatím děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Snad to bude delší příště, nebo delší, snad bude delší ta série samotná a snad nás příštím dungeonu hnedka nesejmou, protože jako všechno tohle se může stát a asi je potřeba ten Darkest Dungeon hrát víckrát, protože to není úplně tak jednoduchý, jak by se možná na první pohled mohlo zdát. Tak my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.